Čusto lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Frajer. Dneska tady pro vás mám jednoduché Czechcloudovo vysvětlení, proč nechápe Reddit reakci. Stáhl jsem si přímo záznam z jeho streamu, kde tohle vysvětloval, a chci se s vámi o tom podělit, protože někteří z vás zkrátka ten Reddit nenávidíte. Já to vím, píšou mi to na Instagramu x lidi, ale to vůbec nevadí. Tady je to přímo pro vás lidi. V tomhle videu se dozvíte, jak to Czechcloud vnímá a jaký je jeho názor, a vy se samozřejmě s tímhle názorem můžete také pochlubit dole v komentářích. Já už to tady nebudu dále obkecávat, jediné, co mi ještě zbývá, děkovat za vaši podporu, lidi, jste opravdu skvělí, a nebojte se, brzy budou i další Reddit reakce, které pojedou normálně vajně, tak jak jsme na to byli doteďka zvyklí, akorát teďka nějak nebyl čas na ten Reddit se podívat, ale řekl jsem si, že by to už chtělo další díl. Vy si samozřejmě v komentářích můžete napsat, o čem by ten Reddit měl být, a já už se na to pohodlí vrhnu. Takže ještě jednou lidi, pohodlně se usaďte, něco dobrého k jídlu, k pití, a začínáme, mé jméno je Frajer. Jako to tady jedna věc, kterou pořád nechápu, tak jsou ty debilní Reddit reakce prostě. Já pořád nechápu, co to je Reddit reakce. Co to je Reddit reakce, ty vole? Reddit je úplně normální sociální síť. Jaký je rozdíl mezi Reddit reakcí, ty vole, a Facebook reakcí? Vždyť to je to samý prostě. Na Redditu, ty vole, tak máte úplně všechno. Úplně to samý, jako máte na Facebooku, jako máte na jiných sociálních sítích, akorát se to prostě otáčí postupně. Jakoby, fakt to nechápu prostě. Tak myslím, že to je úplně to samý v tomhle tom, jako no. Proto se člověk musí soustředit na budování loajálního publika. I menší, ale loajální publikum se to bude srovnat letitýmu mainstreamovýmu. Souhlasím, to je naprosto jasný. Akorát, že potřebuješ ten základ mít tak velký, že se s tím potom dá fungovat, jo. Hele, jako MCkovi, jak je třeba za mě řeknu, že kdybych já minulý rok neudělal ten swap z karetních her na mainstream, tak já dneska nestreamuju. Prostě jako situace je taková, že i když prostě fakt chceš dělat občas něco, co je mega populární, tak to nedáš. Já doufám, lidi, že jste si z tohle udělali nějaký hezký uspořádání myšlenek, a kdybyste měli něco proti tomuhle a nesouhlasíte s Czechcloudem, nebo vám něco není jasné, určitě mi to napište do komentářů a já vám na to s radostí odpovím. Takže jo lidi, mějte se hezky, žijte ve zdraví a v dalším videu se na vás budu opět těšit. Zatím, čus!